Ahoj. Ahoj všem. Ahoj Martí, ahoj Bohunko, ahoj, ahoj. Já vás zdravím. Ahoj Natálko. Tak, chviličku počkáme, až kolik nás tu bude. Uvidíme, uvidíme. Ahoj, ahoj. Nazdar Radku, co ty takhle brzo, to už seš vyspalej. Tak. Jo, špojile a spršel, ty vole, jsi hraní ptáče takhle. Tak. Přátelé, já jsem tyhle streamy rozdělil na dvě části, tenhle stream. První je založení těsta, což je na ten mazanec, je to strašně jednoduchý. Budete potřebovat pár ingrediencí, včetně mouky. Takže počkám do 2 hodin, já jsem si mezi tím, ahoj Majdi, já jsem si mezi tím založil kvásek, aby mě vzešel. Ahojky, ahojky Majdi. Ahoj, já jsem si založil kvásek, aby mě zešel, aby jsme tady zbytečně netrdlovali v pátek odpoledne. Ono stačí, že jsem to rozdělil na 2 části, protože jedna část je vlastně to kynutí samotného těsta. To je takový nezajímavý, takže sem založíme těsto, dáme si to kynout, pak se spolu znova sejdeme, já nevím, kolem 4:30, čtvrtý, 4:30, tak nějak, až to bude vykynutý. Uděláme 2 mazance, dáme je kynout, zase znovu asi na 40 minut a pak to dáme píct na nějakou, tuším, že hodinku, no 45 minut až 55 minut, záleží na troubě. Já jsem vám chtěl ukázat jenom mazanec, který je jednoduchý, rychlej a přitom dobrý. Jo, není potřeba mít nějaký zvláštní recepty. Jo, ono kolikrát v jednoduchosti je největší síla. Takže jenom abyste viděli, jak ho zakládám já. A to je asi všechno. No, co k tomu budete potřebovat? Budete potřebovat. Takhle já si dám mini muziku. Já jsem si tady už dal hladkou mouku, to 600 gramů, nastrouhal jsem si kůru z 1 citronu, pak do toho přidám špetku soli, ale to můžeme přidat hned. Přidáme špetku soli. Tak, dál, co budete potřebovat? Budete potřebovat dvě deci mlíka, když ne teplýho, tak aspoň vlažnýho, 120 gramů nakrájenej hery, 1 vanilkový cukr, 140 gramů krupice cukru. Budete potřebovat 2 vejce, ale z toho jedno je na potírání toho mazance. Budete potřebovat tak na špičku nože muškátového květu, rozinky a plátky mandlí na ozdobu. To je všechno, co k tomu budete potřebovat. Pak je volitelný a to říkám každému, že
si může dát a nemusí. Jo, jsou to lesky ořechy posekaný. A pak kandovaná kůra z citrusu. Jo, dělá to tam, není to pro nic jiného než jakoby pro oko. Jo, to tam neplní žádnou funkci. Jo, ten ořech, je to tam pro chuť. Jo, takže to budeme potřebovat. Ahoj Pepo, ahoj. Tak, já jsem si dal dělat kvásek, 30 gramů kvasnic, trochu cukru jsem tady odebral, jo, a můžeš pak napsat na profil recept. Natálko, když u mě klikneš na profil, najdeš ho potom na mém YouTubeovém kanále, který mám na profilu umístěný, tam je YouTube, zmáčkni YouTube, hodí tě to na můj kanál. Můžeš tam dát odběr a můžeš se podívat na všechny streamy, které si třeba tady nebyla, nebo nestihla, nebo z nějakého důvodu. A většinou je to tam buď to srozumitelně řečeno, že ho říkám znova ten recept, já ho ještě dneska zopakuju, ale anebo to tam je psaný v popisku. Většinou ty lidi si tam skočejí na ten YouTubeový kanál, zastavují si to a přepíšou si recept. Ahoj Smrátku! Tak, já jsem mrknul na ten kvásek. No, ještě chvilku, takže... a zdar Smrátku. Takže... ještě k tomu, já jsem vám neřekl, že používám ještě vanilkový aroma. Pár kapiček jenom kvůli vůni, jo. Kdo má lusk, dá lusk. Já jsem ho neskáňal ani nekupoval, protože jsem to měl tenhle týden trošku hektický. Takže když si koupíte vanilkový lusk, je to 100x lepší než tohle toho, jo. Ale já tam dávám pár kapek kvůli té vůni, no. Když je vanilkový lusk, je to lepší. Takže protože budu čekat ještě chvíli na ten kvásek, tak to zopakuju ještě jednou. Tak, je to strašně jednoduchý, 600 gramů hladké mouky, jo, 140 gramů cukru, 30 gramů droždí, živý, nesušený, 2 deci mlíka, 2 vejce z toho, ale jedno je na potření, jo, rozinky, já jsem je měl namočený v rumu, jo, trošku soli, sekaný mandle na ozdobu a špetka muškátového květu. Jedna kůra z citronu. To je všechno. Ahoj Josefín, ahoj. Já tě taky zdravím. Přeju ti hezký den. Ahoj Radmilko. Takže to je asi všechno, co k tomu patří. Teď nevím, jestli jsi nám vůbec říkal heru. Asi jo. Ale tej hery ještě jednou pro to zopakuju. 120 gramů, já ji nerozpouštím. Já ji jenom nakrájím, aby měla... Děkuji ti Josefínko, děkuji. Aby měla jenom byla v pokojové teplotě, aby byla měkká. Jo, nerozpouštějte ji, stane se to často strašně blemcavým, hnusným. Ahoj Laduš, ahoj, já tě zdravím. Tak, takže počkám, až ten kvásek bude nahoře v té misce, založíme těsto, dáme ho kynout, pak se odpojím a pak se zase připojíme. Děkuji za srdíčko, Aňu Josefínko, děkuji. A pak se připojíme někde kolem 4:30, 5:00, kdy to těsto bude vykynutý. Uděláme si z toho dva takový menší mazance, nebo můžeme jeden větší. Já z toho udělám dva menší, je to lepší, aby to bylo to takový, když je to takový obrovský humpolácký, jasný, ten si můžete udělat potom najednou doma, ale říkám, je lepší udělat dva menší. Jo, ono toho těsta vychází zhruba 1,30 kg, když je hotový. Jo, já z toho dělám z tohohle těsta i vánočku. Tam pak přidávám ještě brusinky a podobné věci. Ale to zase o něčem jiným. Teď si uděláme jenom takovýhle jednoduchý velikonoční mazanec. Ahoj, ahoj, my tě taky zdravíme, taky přeju hezky odpoledne, taky mám raději dva menší, jo, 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 Pepo. Je to lepší, protože 1,30 kg, já jsem to měl na vánočku, prostě tohle to je
těsto na vánočku, ale zjistili jsme, že z toho jsou krásný dva menší mazance, které jsou fakt úplně perfektní. Ahoj Zbindio, ahoj, já tě zdravím taky. Takže já se jdu mrknout na ten náš kvásek. Ještě dvě, tři minutky a budeme to mít hotový. Takže ještě jednou. A kdo chcete, můžete si přidat teda, jak říkám já, sekaný vlašský ořechy, já přidávám ještě kandovanou kůru z citrusu, jo, nebo můžete i kandovaný ovoce, to záleží na vás, jo, do toho. Tam už se moc jakoby meze nekladou. To si díky Jarny za ostředičkování. Ahoj, já tě zdravím. Takže tam se to už potom jakoby to, co si přidáte dovnitř, tomu se nějak moc meze nekladou. To co si tam dáte, tak si tam dáte, to je jednoduchý. Jo. Základ je furt ta mouka, hera, jedno vajíčko, cukr, trošku muškátového květu, rozinky, mandle, vanilinkový cukr, kvasnice a to je všechno, jo? Tak, jsem rád, že jste se tady sešli, docela asi je tady dost, předpokládal jsem, že tady bude tak 4-5 lidí, ale koukáme nás tady 6-27 dokonce, takže děkuju za srdce na dlaní, tam ani nevím komu, někomu poděkuju, protože vidím, že tam jedno přišlo, tak. Děkuju. Ahoj, Luci. Tomu gift, ať si koupí žiletky. Vyser si v oko. Ty vole, já jsem rád, že vůbec stíhám, ty vole. Já mám celý týden na bekany jako svině, jo, a on ještě tady otravuje, ty vole, že se mám boholit. Ty vole, Arny, ty mě neser, vole. No tak zaspívám, ono to upadá. To by mě spadla i vrada, ty vole, nespívej, prosím tě, nespívej, nebo mi utečou lidi, mám jich tu 40, ty vole, nespívej. Tak. Hajzlíku jeden, dlouhej. Hej, jsme řekl, co maso, vešlo se, nebo co? Do mrazáku, máš ještě prázdno, viď? Boukni dveřma. Ty vole, to už nefunguje jako za mladá, když jsem třísknul dveřma a opadl 42, a když jsem čestně vás neučili počítat. A dobrý, teď je tam 46. Neholit. Já, na to není čas, nějaký holení, není proč. Vladuš, děkuju za růžičky, děkuju. Takže děkuju moc. Co to maso, vešlo se do toho mrazáku, Arny? Potřebuješ ještě, viď? Zajímá mě, jestli si chutnal toho hovězí z té farmy. Ještě dvě várky, no, ať jsem ti to říkal. To, víš co, tam to jde o to jenom, děkuju Ladu už za růžičky, děkuju, tam jde jenom. Chutnal už vše a super, tak to jsem rád. Jo, to jsem moc rád. Ahoj Marcelko, ahoj. To jsem moc rád, protože já mám z toho 10-kilovýho pytle, brácho, už jenom tak půlku. Dneska si ještě budu dělat hovězí bulgogi s kokosovou rýží, ale to není potřeba, abyste viděli, protože dneska tady máme mazanec, takže já mám strašnou chuť na tu kokosovou rýži, takže jako já si budu dělat něco odpoledne nebo na večír si udělám po tom mazanci, uvidíme. To je potřeba. Tak. Tady máme náš kvásek. Já si, ty vole, a já si udělám čaj. Děj si, co chceš, mě to je jedno, ty. Tak, tady mám kvásek. Krásně vzešlej. Já teda všechno nasypeme takhle pěkně do toho našeho robotu. To znamená, že tam přidám cukr. Ten vanilkový cukr. Jo, vanilínový. Já říkal vanilkovej.
pár kapek toho vanilkového aromatu. To stačí úplně. Ono to je pronikavý. Rozinky a takovýhle věci přidávajte až spíš ke konci, ať se vám v tom nerozjedou, neroztrhají, neudělá to hnědý těsto. Toho muškátového květu na tohleto množství dávám asi tak na špetku a takhle se přiblížím. Asi takhle na špetku malého nože. Šup. Vám ukážu, jak to tam vypadá, když to tam švihnete. Doufám, že to vidíte. Ten muškátový květ v tom dělá svoje, jo. Takže, nevím, abyste to věděli. Tak, vpravím tam kvásek. Tak, máme tam kvásek. Přidáme tu naši nakrájenou heru. Ona jak je přilepená, tak ani nechce jít ven. Jedno jajco. Víc jich tam nedávejte. Je to úplně zbytečný. Pěkně na jedničku, začnu to motat a až se mi to trošičku promíchá, tak přidáme mlíčko a necháme to propracovat. Aspoň takových 5-7 minut, aby jo, se to propracovalo. A postupně zvýšíme na dvojku a to je všechno. Tak, se mi to začíná pěkně promíchávat. Tak, když se mi to takhle promíchává, tak tam postupně přelívám to mlíko. Já ho mám takový vlažný. No, to je teplo. To ještě to je teplejší od toho, jak jsem zakládal kvásek, takže jako v pohodě. Víte, že se to zapracovává pěkně. Je to úplně jednoduchý, primitivní těsto. Není to nic složitýho, fakt ne, tohle to je. Ona v jednoduchosti je největší síla kolikrát. Tak, dolejem tam ten zbytek toho mlíka. A teď to necháme pracovat. Tak, minimálně takových 10 minutek. To necháme dělat. Děkuju, Jančo, ahoj. Teď tě taky zdraví vedu Třeboně. Ahoj, jak je na procedurách. A vždycky jsem viděl dneska tvůj příspěvek. Tak jsem si vzpomněl, jak jsem na náměstí v Třeboni u bílýho koníčka venku, tam pod tím podloubím jsem tam griloval celý víkend. Takže DJ Arnísek, to je kdo? Ahoj, děkuji ti za růže, DJ Arnísku. Tak, tady se nám tu bude pracovat. Já si budu hodit nádobí, jsem si konečně stačil koupit. Za chvilku valím zase na další, dobrý, už byla v pivovarskej, dole po schodech, jestli to mají otevřený už, nebo nemají. Díky, Arnisku, díky, já si vím, kdo jsi.
ale nevím, dnes mám odpolední všechny, jo. Ančo už si byla v pivovarské restauračce, jakoby v přímo pivovaře. Já vím, že to nemusíš pít, to já taky nepiju, a tady jsem se tam podívat. Mám paní ředitelku místního pivovaru, regentu. Tak. Tam je to pěkný, tam jdeš dolů po schodech. Tak, já strhnu okraje. Kdyby se Ančo nevěděla, tak kousek tam odsáď. Je rybník Rožemberk, já jsem tam jezdil točit pivo, hodně, při výlovech. Já taky rád kuchtím, já dělám spíše minutky, ale plačkej, mi to uteklo. Ale tohle se mi líbí, to zvládneš sám tohle. U toho Kellyho je to taky paráda, zajdeme s holkama, díky za radu. Tam nevařej, v té pivovarské nevařili, dole, jo, ale je to tam takový správný na posezení, je tam klid a podobně, je to dole ve sklepě, takže to jenom k tomu. Jinak, pokud máš ráda ryby, určitě navštív šupinu a šupinku, uctandáta a podobný, takže tam ti můžu dát, ale ráde, ahoj. Co může? Děkuji za náhrňání. Přátelství, Bohunko, zdraví. Můžu poprosit o recept, který to máte na YouTube. A jak tam jste, prosím. Tak, Lenka Kytíčka, hned ti to řeknu. Tak, děkuji, Leveráde. Na profilu mám, když tady klikneš na můj profil, je tam uvedený YouTube, na to YouTube klikni, hodí tě to přímo na YouTube, na mý... na... Hodí tě to na můj kanál YouTube, tam mi můžeš dát odběr, zvoneček, nic ti neuteče, když tady přijdeš o stream, všechny streamy jsou tam a můžeš si tam napsat recept. Já ten recept ještě jednou odpoledne zopakuju, já už jsem ho tady dneska opakoval dvakrát, takže potom stáhnu tenhle ten stream, umístím ho na YouTube a bude všechno na YouTube. Můžeš se tam vždycky na ten YouTube kanál vrátit kdykoliv, podívat se, jsou to bramborové pletinky a já nevím, co všechno tam všechno je, jo, takže na všechno se tam můžeš podívat. Tak, nám se to tady motá, moce, nemoce, tak. Já přidám ty ořechy. Přidám trošku, to zase tady s tím můžu zápasit. Ne, nebudu, je to dobrý. Na poprvé se mi to povedlo. Přidám si asi, to jsem říkal, to je nepovinný, jo, tohle. Přidám si, co pečeme, mazanec, přesně tak, Jančo. Přidám si dvě lžičky těch kandovaných, ty kandované citrusové kůry. Jo, vždycky se snažím, aby tam byla i ta zelená a červená. Tak. Prosím, ještě chvilku. Tak a prkne na to těsto. Jo, by je takhle. Neměli by být tak lepší, takže přidáme trošičku mouky, ale tak jenom decentovka. A to nemáme zase jakoby moc tuhý. Ono to je jak s čím, jak kdy, takže přidám žici a víc tam toho dává to víc. Tak, ono se nám to takhle propracuje a já pak vždycky ručně. Je lepší ručně, děkuju za osrdíčkování, děkuju za srdce na dlaní, děkuju moc všem. Tak, a já pak ručně, nebo na tu jedničku, jo, zapracuju do toho ty rozinky. Ty rozinky stačí dvakrát, třikrát promíchnout, abyste z toho... Ahoj Luboši, čau, gratuluju TV show.
Takže ty rozinky jenom promíchnu dvakrát, třikrát, aby jsem z toho neudělal opravdu hnědou kaši, protože ty rozinky, jak jsou namočený, tak mají tendenci potom se rozjet úplně, jo, a není to dobrý. Tak, stáhnu to, přisypu si ty rozinky. Takže můj stream navštívila mediální hvězda z TVA 11. Luboš Bajlador, tady koukám. I Martin Kuchař se zastavil. Ahoj Martine, já tě zdravím. Nebo už zas odešel. Díky. Nemáš za co, Luboši. Já myslím, že každý z nás si zaslouží. Ahoj Martine, ahoj. Každý z nás si zaslouží bejt tam, kde chce bejt, ne? A pokud ty letáky, já se ti přiznám, že občas přijdu, občas se na to podívám. Je to zajímavý, je to, děkuju Marcelko, děkuju. Není to žádnej oprus, máš pravdu, že některé věci jsou opravdu hnusy, jo, takže jako, proč ne? Tak, to je všechno, já to vypnu. Vytáhnu to těsto, přendám si ho do misky, do které vždycky mě kyne. Fnoloží mě závidí a nepřeje, Luboši. Já bych tohleto úplně pusto z hlavy. Tak, Marcelka ti to tam píše krásně, jo, líp bych to neřekl. Luboši, tohleto je vždycky uděl člověka, který něco někam, nebo něco dokáže, nebo někam to dotáhne, nebo něco podobný. To je, hele, určitě, já nevím, jestli tady ještě je Martin Kuchař, ale určitě mě Martin dá za pravdu, že i jemu závidí, že tam je dělá u formulí nebo něco, jo, že jsou keci. Hele, každý člověk má něco, každý, jo, u každého, kdo něco dokáže. Hele, je tady Martin, přenese přes to, přesně tak. Já to říkám taky, jo. Hele, já jsem v 90. letech jsem byl všude možně, jo. Spousta lidí taky říkalo, ty vole, to je takhle a takhle a bůh ví, jak to je, a já ti řeknu na rovinu, jo. Na rovinu. Já jsem si svoje dokázal, teď jsem malý hospůdce v Čechách, jo, a mám klid. A jestli to někdo závidí, teď má tu samou možnost. Každý z nás má tu samou možnost, jo, jít a něco dokázat, jo, proč ty lidi doma sedějí na prdeli a poukazují, hele, on tohle, hele, on tamhle to, ne, seberte se, zvedněte zadky, jo, a běžte něco udělat, běžte něco dokázat, jo. Jo, jo, já to říkám furt, ok, beru to, že někdo má zdravotní omezení nebo něco podobného, třeba od mladá, jo, ale je spousta takových, jo, který jsou zdraví všechno a je to jenom o tom, že prostě nezvednou tu prdel a nejdou zkusit něco, co by chtěli. Neplnějí si svoje sny a podobný. Já jsem si svoje splnil, to je na dlouhý povídání, to je zbytečný. Jo, prostě vůbec, přenese na to, přesto, Luboši, úplně ignoruj tyhle ty lidi, kašli na ně. Jako, běž svojí cestou, jo, dobrý, mně se tvoje letáky líbí, já jsem spokojený, kolikrát se tam kliknu, podívám se, jo, je to zajímavý, má to zajímavý content, proč ne, jo, já jsem pro, jo, ušetřit lidem peníze, oni se neuvědomují, že ty jim šetříš prachy, že upozorňuješ na to, co je levnější, kde, jo, takže jako úplně pecka. Tak, my jsme si dodělali to těstíčko. Vidíte, že jsou v tom pěkně rozinky vidět, nejsou rozmachlaný, jo? Tak, já to popráším trošku. Já jak to mám v těch bednách, nebo bednách, v těch svých dozách velkých z toho mlejna, protože to kupuju po 5 kilech. Tak, takhle máme těsto, takhle si ho zavřem a dáme si ho zhruba, nemáš. To není podpora, to je pravda, Luboši. To vůbec není, děkuji ti, Martine, děkuji moc. To není podpora, Luboši, to je pravda. Pokud ti lidi závidějí, prostě, bohužel,
taková... Hele, v každé době je něco. V každé době ty lidi závidějí. Někomu záviděli, že může vládnout, jo, když to byli králové, já nevím co šlo. Někomu záviděli, že je rytíř. Dneska lidi závidějí úspěch, peníze. Nevím proč, protože mají stejnou šanci. Hele, narodili jsme se na stejné planetě, máme stejný výchozí styl, máme holou prdel. Jo? A je to jenom o tom, jestli prostě vykročíš a jdeš tomu světu stříc nebo ne. Jo, pokud budeš sedět doma na prdeli a žehnat. Jo, hele, já celý život jsem, ne celý, ale část svého života jsem poslouchal v hospodě chlapy, který přišli na pivo. Já mám na hovno starou a ty vole, ten má peněz a tohleto. Ale dřepej tam dennodenně, nechaj tam každý den 200-300. On má na hovno starou, no koho by to bavilo čekat na chlapa, který přijde domů dennodenně nalitej, ty vole. Jo, já neříkám, ano. Mě ta hospoda třeba dávala peníze, ale víš co, že má někdo prachy? No ono ho to taky něco stojí. Jo, já jsem si tímhle prošel. Takže vím, co to je podnikání, že to je 24 hodin 7 dní v týdnu, jo, a není to prdel, jo, fakt to není prdel. Každý, kdo podniká nebo něco, jo, a od začátku, když to vemu od píky, jo, tak se nadřeš jako hovado a seš vyšusovaný za rok, toho máš plný zuby, máš tendenci přestat a všechno. Ne, ne, všechno má svý, jo, všechno, vždycky musíš obětovat sám sebe nejdřív, jo, abys něco dokázal. A to ty lidi nedokáže. Tak. Hele, zlatíčka moje. Tak, teď jsme tady měli teda těsto na mazanec, pak toho máme, až nám to vykyne, 1,30 kg, toho budeme mít, uděláme dva mazance, upečeme si dva mazance a to jsou takový ty předvelikonoční, takže jak říkám já, je to jednoduché těsto, najdete ho potom na YouTube, znova vám ho zopakuju, abyste všichni věděli. Já si to tady zase najdu, protože víte, jak to se mnou je, taky si člověk nemůže pamatovat úplně všechno. Jo, a já vím, že máme 600 gramů hladké mouky, 140 gramů cukru, krystalů, 120 gramů hery, ne rozpuštěný, ale při pokojové teplotě nakrájený, jo, 30 gramů kvasnic, 2 deci mlíka, 2 vejce, ale jenom jedno dávejte do těsta, jedno máme na potření a pak jsou tam rozinky, trošku soli do těsta, špetku muškátového květu, to tam dejte určitě, uvidíte, co to provede, a kůru z jednoho citronu. To je všechno, co potřebujete na těsto. Volitelný jsem vám ukazoval, je to buď to kandovaná kůra z citrusů, tady už to mám prázdný, ale měl jsem tam vlašský ořechy nasekaný, měl jsem jich tam pár, můžete přidat, kdo chcete. Můžete si přidat, já nevím, zlatý rozinky a podobné věci, můžete namíchat ty rozinky a takhle. Je to jednoduché těsto, velice dobrý, takže to je těsto. Sejdeme se kolem 4:30, budeme mít už vykynutý těsto, dáme ho píct a jo, Luboši, mazanec, dneska teď jsem dělal jenom těsto, teď se odpojím, pak se přihlásím asi za 2 hodinky, uděláme 2 mazance, upečeme, a hotovo 20. Děkuju Bohunko, děkuju za srdce na dlaní, děkuju moc. Takže všem vám moc děkuju za dárky, za lajky a asi tak. To mám zase proceduru, sakra. Nevadí, jen čo, podíváš se. Hele, já to budu pít stejně tak 3/4 hodiny. Jo, takže tady budu 3/4 hodiny žvanit o ničem zase. Takže ahoj Peťulko. Takže 3/4 hodiny budeme čekat, než se nám upeče mazanec. Ahoj, mamko. Takže stejně třeba mě stihneš tady ještě. Děkuju za srdíčko a děkuju moc. Tak, mějte se krásně, recept budeš opakovat. Lubošku, recept budu mít na YouTube mým kanálu. Mám tady v profilu YouTube. Když na něj klikneš, tak tam najdeš všechny moje streamy, já je tam umístuju a můžeš si to tam klidně pozastavovat a všechno možný.
ale večer, nebo večer, za ty 2 hodiny, ještě jednou budu opakovat, ne jednou, já ho zopakuju ještě 2x, 3x ten recept na to těsto, takže určitě ho ještě zopáknu, aspoň 2x, 3x, aby si to holky tady mohly napsat, aby třeba nemuseli až tolik na ten YouTube, ale kdo si to nechce, tak... Takže asi takhle. Jo, mamko, ty vždycky přijdeš s křížkem po funuse. Hele, mějte se krásně a za 2 hodky se tady uvidíme. Já to už dám konečně tamhle stranou a nebudu se s tím hrát, jak kočka s myší. Jo, a budu si tady udělat další věci, protože třebuji tady trošku zalejt kytky a podobné věci. Já to jinak nesím. Ale v pohodě. Víš, že jsem říkal, že streamy nejsou povinnost. To je vaše dobro. Si s tím nehrej. Já vím, no, já víš jak. Ne, víš, že ahoj, no, ahoj. Ahoj, Tome. Víš co, streamy nejsou povinnost. Streamy jsou vaše dobrá vůle, že se přijdete podívat. Já jsem za to rád. A taky jsem říkal, že jsem vám vděčný za vaši přízeň, takže... Za 2 hodky se sejdem, bude vykynutý těsto a jdeme do toho. Mějte se, papa, za 2 hodky. Všem vám moc děkuju za lajky, za tu chvíli, za ty dárky. Moc děkuju všem. A za 2 hodinky se uvidíme. Děkuji za růžičku, Lebedáde. Děkuju moc. Mějte se krásně, papa, a za 2 hodky.